Ve Velebudicích již po páté soutěžili mladí svářeči. Na střední škole technické Most se na konci března konal pátý ročník soutěže ve svařování o zlatou kuklu společnosti SIAT. Konal se pátý ročník soutěže svařování středních škol. Liší se v tom, že letošní pátý ročník je z mezinárodní účastí. Letos je přihlášených 20 škol a 48 soutěžících, z toho 3 dívky. Tradičně soutěž probíhala pod záštitou hejtmana Ústeckého kraje Oldřicha Bubeníčka a Svazu průmyslu a dopravy České republiky. O tom, že soutěž nabývá na prestiži, potvrzuje poprvé i mezinárodní účast. Ve Velebudicích přivítali 3 žáky ze Slovenska. Pořadatelé by ale rádi do budoucna přetransformovali soutěž s mezinárodní účastí na soutěž mezinárodní. Nebude to ale jednoduché. Původně to měla být mezinárodní soutěž, ale bohužel spadlo do té pozice celostátní soutěž s mezinárodní účastí, protože nám tam vypadli maďarští reprezentanti a reprezentanti Německa, protože tam ten systém vzdělávání je trošičku jiný, tam vlastně oni se vyučí ve svém oboru a pak jako nadstavbu dělají právě svářecí zkoušky, tam to není teda v průběhu toho středního odborného vzdělávání. Seženeme-li partnery, kteří budou mít podobný způsob vzdělávání jako my, což by možná v úvahu připadalo Rakousko a nevím, možná Ukrajina, tak už by to byla mezinárodní soutěž, ne jenom z mezinárodní účastí. Mezi soutěžícími se již tradičně objevily také dívky. Pro práci se svářecím agregátem mají cit, ale přeci jen se prý k tomu muži umí lépe postavit. Zástupkyni něžného pohlaví měla ve svém týmu také domácí pořadatelská škola. No, já jsem si původně nevybrala obor svařování, já jsem jakože automechanik. Popravdě, jako já si myslím, že kluci jsou v tom svařování trošku lepší než já, protože jakože mě se i klepou ruce, takže mi to moc jakože nějak extra nejde, no. Ale jako zlepšuju se v tom, no, je to lepší než na tom začátku. Letošní ročník soutěže o zlatou kuklu společnosti SIAT byl obzvláště vyrovnaný a o vítězích rozhodovali maličkosti. Absolutním vítězem se nakonec stal Jakub Březa ze středního odborného učiliště Nové Strašecí.